Město Kravaře otevřelo prostory určené dětem předškolního věku. Slavnostně otevíráme dvě úplně nová oddělení mateřské školky. Jsem za to velmi ráda, protože potýkali jsme se dlouhou dobu s nedostatkem míst ve školce. Přístavbou mateřské školy se vyřešil nedostatek míst pro děti v předškolního věku v Kravařích. Kapacita se navýšila o 20 dětí. Celkem mateřská škola nyní má kapacitu 178 dětí. Úvod setkání patřil hudbě a zpěvu. Co svedli ostatní, já desetkrát jsem zvládnout chtěla. Dalšího uvítání se ujala ředitelka mateřské školy. Přítomné hosty dále přivítala starostka. Další hosté projekt představili a seznámili přítomné s cestou provázející znovu obnovu objektu do dnešní krásné podoby. Nám se vlastně do hlavní budovy mateřské školky vrací celé oddělení, které doposavať působilo v základní škole, takže tím pádem jedno oddělení už máme obsazeno, no a kapacita se navýší o dalších 20 dětí. Ty budou v rozmezí od 3 do 6 let, podle toho, jak si je paní učitelky rozdělí. Přístavbou vznikly dvě nové třídy, které splňují standardy hygienické. Následná část tohoto slavnostního dne patřila duchovnímu, který popřál všem, kteří se zde budou pohybovat, spokojené užívání školky a ať na ní vždy s láskou vzpomenou. Svá slova zakončil symbolickým skropením místností. Slavnostní přestřižení pásky bylo zároveň pokynem hostům k vlastní prohlídce objektu. Gratuluji Kravařským k krásné budově nebo přístavě mateřské školky, protože z takové staré kotelny a jídelny se jim podařilo udělat opravdu velmi moderní třídu i s venkovním krásným prostorem. Má to všechno, co má mít školka, to znamená prostory, kde se děti schovají, kde si budou rád, kde můžou jít ven. Úžasné. Gratuluji i samozřejmě i panu architektovi, který to vymyslel, a samozřejmě gratuluji zastupitelstvu města Kravaře a samozřejmě i zaměstnancům mateřské školky v čele s paní ředitelkou takovéto krásné budovy. Je to nádherná budova, určitě to Kravaři přejí. My bychom potřebovali taky nějakou zvětšit tu naši školku, aby se nám těm dětem líbilo, ale určitě gratuluju a budu přát dětem, aby se jim tady líbilo. Já jsem strašně rád, že se nám podařilo dostavit tuhle mateřskou školku, zvýší se nám kapacita pro naše děti a je to určitě ku prospěchu všem občanům Kravař. Starostové okolních měst a obcí a také ostatní přítomní si prohlédli všechny prostory a rozhodně nešetřili zaslouženou chválou. Herny, šatny, sociální zařízení i volnočasové prvky v zahradě jsou krásné, účelové a už čekají na malé předškoláky. Je to nádherná přístavba a přestavba vlastně té původní budovy. Já moc gratuluju Kravařím, paní starostce a všem a hlavně těm dětem, kteří tady budou chodit do té školky, že mají báječné prostory a to, že Kravaře museli udělat tu přístavbu a dát tady nějaké další dvě třídy, znamená, že vlastně tady se opravdu rodí děti, do Kravař se stěhují lidi a je to taky dobré místo pro život. Holt jsme na Pražské, takže já věřím, že to takhle platí pro celé Hlučínsko a moc ještě jednou blahopřeji Kravařům k téhleté krásné budově. Už problém bude vyřešen a myslím si, že se povedlo vlastně architektonicky velmi krásně zvládnout celou budovu a jsem za to velmi ráda. Finanční náklady se pohybovaly v desítkách milionů korun. Celkové náklady se pohybují ve výši 37 milionů korun. Máme v tuto chvíli podanou žádost o dotaci. Nevíme samozřejmě, jak to dopadne. Budeme věřit, že kladně. A tam tu částku, kterou máme zažádáno, je ve výši 24 milionů korun. Nové prostory vzniklé rekonstrukcí přinesly navýšení kapacity dětí. Chtěla bych poděkovat vedení města, paní starostce, panu místostarostovi, zastupitelům, radním, že dali tomuto projektu zelenou, vznikly nové dvě třídy, vyřešil se nedostatek míst v mateřských školách v Kravařích a určitě z toho budou mít radost i rodiče, že se jim podaří umístit své děti do mateřské školy. Ráda bych poděkovala všem, kteří na této stavbě spolupracovali.
ať je to pan architekt Adam Večerek, ať je to zas hotovitelé firma Miboro, ať je to technický dozor, ať jsou to naši kolegové a kolegyně z úřadu. A samozřejmě děkuji i zaměstnancům mateřské školky a paní ředitelce za to, že s námi měli trpělivost, a popřála bych dětem a rodičům, ať se jim nové prostory mateřské školky moc líbí. Skravař Radana Doležilová.